Vzhledem k tomu, že se jedná o mezinárodní mistrovství České a Slovenské republiky, tak já jako předseda svazu Nabaček VFček a pan Filip Olech vás tímto zdravíme a vítáme na této soutěži. Předám mikrofon prezidentovi Slovenské NABY, panu Filipu Olechovi. Krásný deň prajem všetko, ktorí prišli sa pozrieť na kulturistiku a fitness. Vítam vás na našej súťaži. Usaďte sa pohodlne, užite si to, podporte svojich kamarátov, priateľov a užite si hlavne dnešný deň. Teda vraciam naspäť. Dále také predstavuji pořadatele súťaže, pana Davida Bartoše, a poprosím ho, aby predstavil obchodní partnery této súťaže. Děkuji, Michale. Já bych vás rád přivítal na našich závodech a rád bych představil obchodní partnery, kteří se podílejí na uspořádání této soutěže. Jsou to obchodní partneři firma 100% Rework, Raw Life Services, Suplementy Fotsberg, masážní škola Šimáček a firma Ergutek. Moc vám také děkuji, že jste tohle soutěž podpořili a umožnili ho uspořádat. Děkuji. V krátkosti, co vás dnes čeká. Vzhledem k tomu, že toto mistrovství je pořádáno pod hlavičkou dvou federací, to znamená Federace NABA, která je nejstarší federací na světě v kulturistice, a následně vzniklou federací VFF, Světová fitness federace, uvidíte celou řadu desítky atletů v těchto dvou federacích v různých kategoriích. Přeji vám příjemný zážitek. Určitě budu rád za podporu vaši pro atlety a můj hlas uslyšíte po dobu dnešního závodu. Jmenuji se Michal Benda a vítám vás tady, přeju vám příjemný zážitek. Hezký den. Thank you.